Krtkův dvojjazyčný tablet naučí vaše děti abecedu, počítat do deseti, číst, psát, básničky, anglickou abecedu a slovíčka. Vše se přehledně zobrazuje na LED displeji, díky kterému získávají lepší představivost. Tablet obsahuje 6 nahraných básniček Jiřího Žáčka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. To vše dělá z Krtkova naučného tabletu jedinečnou hračku, která vaše děti nejen učí, ale hlavně baví.